Nazdar, psychopati. A máme pátek. Aktuálně 7:45. A jak jsem slíbil Meissnerovi, tak ho pojedu vyzvednout. Každopádně pokud bude ve velice záhadném a znečištěném stavu, tak bohužel zřejmě pojede likmouš. Takže za chvilku uvidíte klasicky dál. Takže lidi, jsem na místě a tipujte, jak na tom bude Meissneros. Jinak samozřejmě cíl cesty je... To si zadám do navigace. Každopádně ještě volal před chvilkou likmouš. Je teda s Mončou a dotazoval se, zda se stavím a jak to všechno dnes bude. Takže pokud jste viděli ten předešlý videosák, tak vlastně likmouš vyzval Meissnerosa. Tam Meissneros? Ale natáčím, jo? Takže pokud chcete být ve videosáku nebo někoho pozdravit, jo, tak můžete počkat za chvilku. Vyzval Meissnerosa na souboj o topového herce. Jinak teda za mě lidi, bych raději, aby jel Meissneros, protože Orlí hnízdo je jeho srdcovka. No a tam má tři bejt, nejde napsáno přijdu za 5 minut. A likvouše si myslím, nevím, jestli by ho to až tak bavilo. Monču, těžko říct. Tak, hele, chlapi, kdo tady je? Chcete všichni být ve videosáku? Nevadí vám to, jo? Takže vynikajícně. Tak, zaprvé, Meissnere, pozdrav mě normálně jako člověk. Tak, výborně. Vypadá to, že Meissner, lidi, je bez tabu. Jakým? Typujte. Nejdřív teda pozdravíme, počkej, ko? Topového herce nebo kompars? Meissnere, můžu dneska kompars pozdravit poprvé jako... Ne, nemůžeme kompars, musíme topového herce. Takže lidi, poslouchejte nebo sledujte dobře. V jakém stavu je Meissneros? Střízlivý, protože nepije ani kořalku, ani víno. Tady od kluku dostal nějaký speciální pivo a nevím, co to je zač. To je normálně pito. Meissnere, proč jsi střízlivý? No, protože jsi to včera zakázal chlastat. Jo. Gratuluju ti. Jo. Vyhrál. Nepamatuješ, jo? Vyhrál. A já bych tomu normálně, byl jsem na obrovských váškách. Takže zdravíme kompárs. Lidi, můžeme se nějak představit celoplošně, nebo půjdeme každý asi... Ne, půjdeme po pořadě. Tak, ty jsi nějaký povědomý, neviděli jsme se nikde. Na Seči. Vidíš to, že normálně... Takže jméno? Adam. Zdar Adamos. Kus. Tak, druhej? Já jsem Michal. Michalos? Máš říct Michalos, ty vole. Michalos. Tak, to bylo naposled. Michal. Tak. Jsem Adamos. Adamos obrovitánský, vysoký. Jaros, to se nosí takhle ta čepice? Mm-hmm. Na to nosím takhle trošku na křivo. Takže takhle, jo? Mm-hmm. Tak, Jaros? Davidos. Adamos? Nikitos. Kdo? Nikitos, brutální. Tak, chlapáci, kde jste si tady vzali? To kolečí. Moje. Já už jsem si myslel, že tady takzvaný Vlado, který přijel, aktuálně myslím, že je litovský Mikuláš. Takže, můžete si nějak představit, proč jste takhle v houfu? Vy jste nějaká partička, nějaký tým, něco? Máme se tým Baha Peruši, jsme tady donesli ty antény. Ale tebe taky znám hodně, Kať. Vidíš to, normálně těch lidí je tolik, že fakt normálně se v tom ztrácím. Lidi, vy víte, kam jede a opravdu jede Meissner? Do Orlího hnízda. Je to tak. Mě teda vyzval, a já nevím, jestli jsi jim to říkal, kdo tě vyzval na YouTube Challenge? Víte, kdo ho vyzval na YouTube Challenge, která spočívá v čem? Ty jsi to měl, víš, ve scénáři. V čem? Měli to povějšího herce. V čem? On je topovějšího herce. V čem? Prosím. On nejtopovějšího herce této reality show, kdy vlastně likvouš usoudil a fanouškové, že je dvojka. A jednička je Meissner a rád by ho přeskočil. Takže teď se zeptáme aktuálně, můžeme i jiné herce, samozřejmě záchodový muž. Jinak teda aktuálně, Meissneros, vypadá to, že Monča 3.8. bude odejita kam? Taky. Je to taková, takový kancel s břížema. Jo, tak ať se jí daří. Vypadá to, že půjde taky. Tak, kdo je vlastně u tebe úplně jednička z celé reality show? Jednička. Ty. Pak ti dám případek. Tak, řekni si. Tak jestli jde o ten případek, tak tebe.
Tak, dobrý, a teď to řekneme, samozřejmě já, to všichni víme, takže už to nebudeme říkat znova. A teď z herců. Já jsem jednička, dvě dvojka teda, dvojka z herců. To je jenom, že tady sedí Meissneros. Normálně pojď třeba, když máš Brakáče, řekni Brakáče. Když máš třeba Hannibala, řekni Hannibala. Tak, teď si to rozmysli, půjdeme tady odtaď, ty jsi takový zběhlejší. Tak, půjdeme od kde je teda dvojka? Jednička víme, že jsem já. Meissner, protože nikoho jiného jsem nepotkal zatím. Tak, zatím je vede Meissner. No, já jsem chtěl říct taky Meissner. Ale chtěl říct, takže jsi to řekl. No. Řekl jsi to. Dvakrát Meissner. No, Meissner, ale to prase, jak máš. Takže, vývodníka jsi prasátko? No, asi Meissner. Jasně, Meissner. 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 Meissneros, máš tady 100%, nemáš 100%, je tam jedno prasátko, takže tvůj jmenovec. To nevadí. Takže vypadá to, kdy teda říkám, že mě volal Likvouš před chvilkou, jak to vypadá, že je okamžitě připraven naskočit se mnou, já si myslím teda, že by ho to nebavilo osobně, odlízní zdo. Já si myslím, že ne, a že teda by jela i Monča. Takže mládeži, já jdu teda pro rekvizity, jak to uděláme? Já jsem tam v kompletu, půjdeme se nějak vykoupat, nebo jak to uděláme? Co? Já se převlíknu. Teď se převlíkneš do čistýho a pak když tak hodíme ještě někde nějakou koupandost, nebo nějaký rybní kost, ne? No, skočíme do nějaký studny. Tak, dobrý, já ti přinesu hadrose a za chvilku víte klasicky. Řekni, tak, kdo to řekl? Dalos. Takže lidi, za mě, můžu říct, že mi to těší, ale brutálně. A fakt jsem to nečekal. Já každopádně mu dám hadrose, když jsem mu teď nakázal, protože jsem měl ošetřující lékař, aby se slékl úplně klasicky do naha, jelikož dostane v kompletu hadrose, i trenkose, ponožky, vlastně tam ty, jak si vyfáral ty maskáče, tu bundo košili, baret, tričko. Takže má tady takzvanou vyskládanou kupičku v komínku. Sledujte to. No a jinak teda půjdeme v klasickém stylu. Takhle, neberte to, že já jsem nějaký... já jsem oficiální doktor, paní, nalekejte se. Jo, nechcete vyšetřit? Jsem gynekolog. Když tak se vraťte na vyšetření. Chtěl jsem říct, že neberte to, že to je nějaký kostým. Já prostě ty hadry nosím rád. A co jako? Takže lidi, Meissner je klasicky připraven. Ano. Vlastně, kdo se teď bude hlásit? Já se tu budu muset vlastně hlásit, ne? Budeme se hlásit navzájem, ale vem si baťoch. Tak, chlapáci, půjdete nás vyprovodit? Jo. Tak, můžete si někoho pozdravit, pojď si třeba na řadě. Chceš si někoho pozdravit? Nějaký? Dobrý. Kámoše, kočandy, rodiče, učitele, co? To je kdo? Paní profesorka? No, taková strašně hodná učitelka. Tak, a ty to říkáš trošičku jakoby v uvozovkách, mi se zdá. Jako, tady je nějaká slečna. Trošičku hodně, jo. Natáčí, mládeži, pokud nechcete být v dosáku, tak řekněte hned. Co? Chcete někoho pozdravit ještě do videa? Já. Co? Tak pojďte se pozdravit. My se odebíráme s Meissnerem, jedeme do Německa a Orlí hnízdo prozkoumat. To jsme byli minulý týden. Jo! Pojďte tady něco říct do videa k tomu. Pojď. Nein. Schnelle. Kde je ten? Schnell. Tak, bohužel nám slečna nic nechtěla říct. Ještě dáme nějaký pozdravost? Já. Pojď, pozdravost. Takže možná, že už nás nikdy neuvidíte. Vyšak. Pokud nás tomu se říká klapítka zavřou, jo. Tak to je prostě tak. Já zdravím Fandu Černýho. Dar Fandos. Já tak to je všechno? Není. Tak, ty ještě. Zdravím všechny své spolužáky a Radka Pleskota. Já mu řeknu, aby se na to díval. Jo. To a dej odběr, ať máme s Meissnerem velký YouTube money. Já tam dám baťo. Jo. Jinak teda mám klasickou... Jo. Máme tady, hele, improvizačně, sledujte to, máme tady župánky, deky, vůbec nevíme, kde budeme spát, jak to dopadne. Říkám, je možné, že nás uvězněj, což je taková varianta asi 90%. Aspoň taky budeš jednou base. Díky, já už jsem taky jsem byl, ale nevinej. Tak teď vlastně všichni herci odcházejí do basy. Hele, takže se mějte a co? Razaci! Takže lidi, uděláme takzvanou výměnu šarží, nebo jak se to říká, hodností. No ne, prostě, buď to je degradace. Tak, takže teď byl, počkej, degradován. Jo, ne, nebyl, protože černý baret. No, co teď je lepší než modrý. Než zelený. To znamená, že teď byl degradován. Ne, teď byl povýšen. Teď byl povýšen na vyšší hodnost, protože on se tady ten baretos trošičku zvrknul takzvaně při praní. Jo, tak, tohle je dobrý.
Takže lidi, dejte do komentů, no to jedno, nedávajte nic do komentů. Já se to ještě zeptám úplně na začátku Meissnerosa. Těší se? Jo, se mě o tom zdálo. Jebejte!